Řada 21. února 24, přátelé, můj milý deníčku číslo dvě. No, už mám první reakce, jo, budu někdy vyprávět. E, taky e, mě píšete, abych objasnil podstatu sásky. A já ji objasním, já ji objasním, ale, ale věřte, mám na to ještě 88 dílů, když nepočítám ten dnešní. Jo? Takže musím si taky něco nechat. Ale zajímavý to je, to určitě jo. Takže jako vždycky, takže řeknu, jak to dneska bylo. Teď už je, prosím vás, skoro večer, ale já ještě pracuju, teda pozor. Jo. Ale přátelé, dneska jsem se ráno jako probudil a nečekaně brzy. Protože jsem věděl, že máme pracovní jednání Rady České televize a posléze tradiční veřejné zasedání a tak. No a tak jsem si po čase v klidu sedl k mailu a odpovídal na maily, co tam mám. Jo? Díval jsem se, že mám aktuálně nevyřízených 1808 mailů. <laughs> to je dobrý. A to mám takové ty spamovací všechny věci už zařazený, takže to padá do toho spamu. Jo? No ale něco málo jsem teda vyřídil a hned, prosím vás, jsem kliknul na první, kde mě nějaká vlídná paní psala, Sledovatelka XTV, vyprovokovaná kauzou Macinka, znalci znají, jinak už to nestojí za řeč. No, ale ta mě tam dala takovým způsobem, že jsem si říkal, že už nevylezu nikdy z baráku. No, a ani jednou se teda neobjevilo, neobjevilo že pro ruský šváb, což jsem se divil, protože to bylo jediné, co chybělo do výčtu, ale ta slova. Ale ocenil jsem, paní napsala adresu, telefon, všechno, tak jsem jí odepsal dlouhý mail, protože vlastně my, co vystrkujeme ten ksicht, že? Tak musíme být připraveni i na tu kritiku, na asi zjat. Jako. No a budu zase odepisovat o víkendu. No potom už Cesta na Kavčí hory dneska. Takže po cestě v autě, podotýkám stále vypočeném, jsem poslouchal rádio Xaver a musel jsem konstatovat, když jsem dojel na ty Kavčí hory, že alespoň na moje gusto, že to rádio skvěle hraje. Podle mě je hudebně Skvěle naprogramovaný, teď ty ukázky z XTV a tak. Nějak mě to bavilo, ale co jiného, že musím si to pochválit. Jo? No, dorazil jsem na Kavky a tam bylo pracovní jednání, což je neveřejné, jo, to sedí rada e, sama samotinka jo? a diskutuje se. Dneska bylo na programu asi 12 bodů v tom neveřejném pracovním jednání a myslím, že se stihli tak první dva. No, e, diskutovalo se tam o novém jednacím řádu Rady České televize, což je. Tak to řečeno velmi nezajímavá věc, ale důležitá. Jo? A teď se tam na tom pracovalo už týdny, měsíce, roky a nový jednací řád je na světě. Teď ještě schválen nebyl, bude schválen v březnu, protože ještě nějaké kosmetické věci a spor o to, jestli to budou kontrolovat právníci a tak. Jo. A začne platit asi od 1. dubna, tak se tam možná budeme cítit líp. A jo? Uvidíme. No, určitě to někomu slouží, ale já jsem měl pořád pocit, že ten starý, no to je jedno. No Prostě se tam dlouhou dobu vedli a takový ti kolegové radní, kteří mají rádi ty dlouhé promluvy, tak to byli naprosto ve svém živlu, protože. Tam jo, se mohl každý vykecat. No a potom se tam ještě řešilo, bude se volit nové vedení rady, jo, tak kdy to bude už prostě za pár týdnů. Neboli eh, už se prostě ozývají, <laughs> už se ozývají nejrůznější tantami a někteří kolegové obchází ty bývalé, ne, nebo ty eh, kolegy, a co bývalé, současné, ale tak různě jako mimo, jo, u cigarety a u chlebíčku a u kafe a tak ptají se, a co kdybych kandidovala. No, hraje se už zase velká hra. Já teda tuším, kdo nejvíc tlačí na pilu a kdo chce být předsedou Rady České televize a doufám, že to nedopadne. Ale, ale tak to je jedno. No, na pana Nováka Karla, našeho kolegu, už jsme si zvykli tak nějak, takže by to na mě, bych to neměnil a tady těma věcmi, ale ono se musí nějak vyhovět zákonu, Jo, a zákon, jo, to je jasný. No, potom bylo čas na rychlý kafe a ve 13 hodin začínalo veřejné jednání Rady České televize. Takže, co tam všechno bylo? Jo? Zaprvé, takový ty na začátku, že se schválí program, takový ty věci, jo. Ale zpráva generálního ředitele, jo, někteří radní tomu říkáme ředitelské PR okénko, ale musím říct, že pan ředitel Souček, což je ten nový, to má takové stručnější, jo, tak než to bývalo a řekl bych věcnější, dá se to vydržet a potom se rozpoutala debata, protože se bude vyhlašovat řízení výběrové české televizi na generálního, promiňte, na regionálního ředitele v Ostravě televizního studia. Jo? No a někteří si umí představit, že by tam zůstal ten současný, Někdo má za to, že by měl přijít někdo jiný, tak já bych také si myslel, že by měla být změna a tak. A tak se tam na to ředitele ptali, vyprali mu držku za to, že je málo času, prostoru na to, jo, že je málo času protože se to teď někdy vyhlásí a bude jenom měsíc a tak dále. On je to nakonec jedno, kdo to v té ostravě povede, ale budeme to sledovat, přátelé, a pokud ještě budu tady točit deníček, tak vám to samozřejmě řeknu. Potom zpráva dozorčí komise, jo, nuda obří, já dozorčí komisi současné hluboce nevěřím, jo, myslím si, že to nejsou lidé, kteří hrají fair hru s radou České televize, už jsem to říkal mnohokrát, a tak. No a tak jsem, když tam pan předseda té dozorčí komise, protože ten se tváří jako, že je všechno v pořádku, a tak, tak jsem se tam jako zasnil, díval jsem se na ty kolegy díval, v radě, viděl jsem pana generálního, jo, teď tam různí lidi z managementu, rozumíte, teď tam na svoji hvězdnou chvíli taky čekal ten pan ředitel zpravodajství. A tak jsem si pročítal trošku jako v iPadu, jo, co mě jako píšete kolem té české televize. No, A víte, vždycky mě, to, vždycky mě to napadne. Oni říkají, že všechno je zalito sluncem, protože to se tam dneska taky probíralo, že ta veřejná služba je plněná, skvělé, že to všechno funguje, že jsme vlastně, že vlastně většina občanů této země z české televize nadšená, já nikoli. Já si myslím, že lidé by za svoje peníze, které platí dlouhá let a desítky let, měli dostávat spravedlivější tu veřejnou službu. Jo. A vždycky si tak postesknu, vždycky si říkám, vzpomenu si jo, třeba na takový ty tradiční podezřelí paní Friedrichová a ty její ovečky, když honili tehdejší ministrině financí Šilerovou, a dělali z ní jako takovou blbku, že neumí anglicky. Jo? Vzpomeňte si na tu reportáž. Tak já pořád čekám, kdy, kdy budou honit pana Staňuru. Děvčata a chlapci ze 168, protože všichni víme, že pan Staňura hovoří jenom pasivně polsky a umí devět slovíček slovenský něco jako já, ale já nejsem minister financí. No, ta nespravedlnost a ta ten příklon k jedné jo, straně je tady cítit na každém kroku, ale oni všichni dělají jakože, jakože nic. Jakože to je všechno v pořádku. Jediná věc mě potěšila, a to, jsem, to musím říct, že jsem také do toho dlouho eh, eh, tak nějak kloval, až ta, ob, až ta možná praskne ta skořápka, a to je začerňování smluv, protože vznikl jakýsi materiál, kde pan ředitel Souček vysvětluje, jak to s tím začerňováním smluv zhruba je. A teď ta dozorčí komise trapná to bude nějakým způsobem zkoumat. Nedělejme si iluze, že dozorčí komise by něco vypátrala, ale už se o tom aspoň může mluvit a už se aspoň ví o tom, že to je problém. No, no prosím vás, musím říct, že se tam Dneska dlouze probírali jako výsledky toho plnění veřejné služby a některé věci mě naprosto šokovaly. Za posledních deset let důvěra, důvěra e, diváků v hlavní spravodajskou relaci klesla o deset let. Jo? O, promiňte, o deset procent za deset let. No, až vám bude někdo zase vyprávět, že e, česká televize je nejdůvěryhodnější a, a tak dále, tak dále, tak třeba ano, ale zase, musím tady připomenout pan kolega Šafařík dneska, místo předseda považte, místo předseda rady takové, taková šarže, tak tam dneska už naprosto spochybnil i ty e, průzkumy, jo? říkal, že, že teda těch 10% a tak dále a skoro by řekl člověk, když ho tak poslouchal, že on naznačoval, že to je celý cinknutý. Představte si to celý cinkluví. Tak jsem z toho byl mírně v šoku. Ukazovali nám výsledky pořadů, které vznikají pouze pro web, no. Což byl pro mě další šok, protože tam jakýsi pořady, název vůbec neznám, mají tam asi čtyři nebo pět. A sledovanost toho pořadu je tisíc lidí za celou dobu, co to vysí na tom webu. Kdybychom Kdyby jsme v XTV natočili jedno video, který má sledovanost, 1100 lidí, tak myslím, že pan jednatel by nás hnal tak, že bychom se zastavili až na šestém nástupišti u sedmého kandelábru. Ne tak v české televizi, tam jsou na to prostě prachy, ale už to tam bylo řečeno jo, na té radě, už to je ve vzduchu tady ten problém a doufám, že nám to příště tam tento příběh někdo vypráví, protože nám třeba řekne, kolik takový pořad, na který se na webu podívá 1100 lidí na jeden díl, kolik stojí. Jo, ty ono tam, myslím, že jich bylo šest dílů. No, ty výsledky, co nám tam říkal, jako nebyla, nebyla, žádná it paráda, jo. A vrchol, vrchol celého kumštu bylo, když se tam teda řešilo, že za 10 let skoro, nebo za 9 let o 10 nižší důvěra v hlavní spravodajskou relaci, tak si vzal slovo, nebo tam byl vyzván pan ředitel spravodajství, což je nějaký pan Mrzen, Proběháme absolutní šok. Ti lidi nemají vůbec skrupule. To je prostě neuvěřitelné. On tam normálně řekl, že za to můžou vlastně ty, de ty dezinformátoři. Že oni teda tu českou televizi na těch sítích a tak všude hání a pak a můžou za to. <laughs> Místo aby Mrzena řekl Panebože, jako je zpravodajství. Spoustu věcí jsme posrali. Měli jsme tady jednoho moderátora, který tady všechny šikanoval, musel odejít, už druhé moderátorky řešíme. Mnoho lidí nás chytlo u lži. Jo, teď se mimo soudně s nějakou paní e, tou odkolek vyrovnávali, jo, protože se ukázalo, že to bylo celý cinknutý. XTV je chytla úlži, ty novináře veřejnoprávní a samozřejmě se nedokázali ani omluvit. Poslali nám sice umluvný dopis, pořád newsroom, amatéři hrozní, ale v, v, ve vysílání se neomluvili. Spousta lidí tam v té televizi něco čeká, vůbec to tam není, zejména zpravodajství některé věci jakoby nebyly. A vy třeba tady kauza, kauza ze Šilerové dělali kravku a stáňu si ani nevšimnou, že anglicky. A oni si myslí, že my lidi jsme úplně pitomci a že toto nevidíme. Takže ten šéf z řekne, že za to, můžou ti dezinformátoři. <laughs> a ten, ten ředitel Souček u toho sedí a obdivně na něho hledí místo aby e, si postavil a řekl, pane říkajte, je spravodajství ven. Prostě oni jsou, prostě, jo, to je mm, kauza Moravec a jo, že si nepozval do otázek, nebo nebyl pozván o kamura sedm let předseda e, parlamentní politické strany. Co to je? a radní Kín, bývalý nejzkušenější radní všech dob, jo, a velmi mazaný člověk, jo, inteligentní, a, jo, a výřečný jako za orálek, jako dobrý, jo. A ten řekl, že Moravec si nezve Okamuru, protože ho nemá rád. A oni toto všechno vědí, i ten Mrzena to ví, i ten, i ten Souček to ví. A oni řeknou, za to můžou ti dezinformátoři. Drzost, drzost těch lidí jako saha, jako do nejvyšších pater, to je jako neuvěřitelný, neuvěřitelný. A tak jsem si říkal, jestli to tam mám říct, no budu to tam muset říct samozřejmě, protože se bude na příští radě projednávat zpráva o ČT24 tak tam tyto věci budou muset zaznít. Jo? Zeptat se, jestli už se vašík moravec s okym usmířili, jestli už ho pozvedou otáze, když už je to televize, jak si nás všech, že a my platíme i tomu panu Mrzenovi se skládáme na plat. jo? A podívejte se na ty svině dezinformátory. Oni jim takhle škodí a kluci a děv... dě... Dě... holky z České dělají tak skvělou žurnalistiku. Ha, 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 ha. Tak, no... Potom už jsem musel odejít, protože jsem měl ještě důležitou zkoušku tady v XTV. Pozor, pozor, přátelé. Už teda v samém závěru jednání rady, jo, ne, že bych něco prošvihnul. Protože jsem dostal, co se týče programu na starost 6. dubna, tu akci, 7 let s vámi, XTV, možná to někdo sledujete, možná někteří na to máte vstupenky Informace najdete na XTV, tam někde nahoře napsáno sedm let s vámi, kliknete na to a už jste tam. Takže já jednám i s pánem, nebo s pánama, kteří budou stavět tu scénu. A vlastně jsem dneska poprvé viděl ten návrh, jak to bude vypadat. No jestli aspoň z poloviny to bude vypadat tak, jak mi ukazovali tu vizualizaci, vůbec si neumím představit, jako je to jak v americkém filmu, je to jak v americké velké talk show, neuvěřitelný, neuvěřitelný, já jsem z toho byl až dojatej, nevěřícně jsem na to koukal, jestli to není nějaká legrace. No, ale co vám ještě musím říct, Jel jsem uh, z Kavčí hor do XTV a na mostě Nuselský no, <laughs> přede mnou Uh, jelo auto a nějaký pán měl uh, takovou tu lepící fólii vzadu na, na okně, musel jsem si to napsat, měl tam napsaný uh, krásný, krásný heslo, samozřejmě velmi jako aktuální, nesouhlasíš s vládou, hájíš zájmy Kremlu. <laughs> protože oni to samozřejmě tady ti blázní přepískli, že s tím, jako házet všechno na Rusko, Fiala jim ukázal špatný směr a už se to veze spousta lidí s tou No tak o tom jsem ostatně mluvil včera. Přátelé, už to je dneska hrozně dlouhý, já se těším na zítřek, na zítřejší zprávu. Zítra mám taky zajímavý den, pozor, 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 budu vám večer natočím, jo, nejméně pět minut, dneska to bylo delší kvůli té radě, ale když už jsem Jsi říkal, o tom začínám, tak to musím e, nějak vám všechno osvětlit. No a v této chvíli, tak to je druhý, jo, můj deníčku, tak už mě zbývá ještě 88 dílů, abych, <laughs> abych vyhrál sásku. Mějte se pěkně, to vám přeje Strejda Xaver.